já si myslím, že je to zajímavý, tahle ta linka pro progresky, jak pro lidi, co divadlo jakoby dělají a hodlají dělat jakoby, jako profesně. Protože jakoby vidí, jak se vlastně učí jejich kolegové. A taky pro lidi vlastně, kteří jsou zvenku. Modelová situace, přijdete do divadla, podívejte se na představení, je to dobrý, ale všechny zajímá jakoby zákulisí. Protože když přijdete do zákulisí, tak vidíte, že ten dům, dekorace není skutečný dům, ale něco jiného, že jo. No, tak hlavne som prekvapená, ako veľa workshopov teraz máte, dlhší čas som nebola. A myslím si, že je to veľmi dobré, že sú workshopy, ktoré nie sú orientované vyslovene na výstup, na výsledok, ale skutočne na ten proces, lebo to je dôležité naučiť sa niečo nové a potom to vedieť použiť, ale najprv si to treba osvojiť a nie hneď vytvárať nejaké výstupy, inscenácie. Treba sa najprv naučiť určité kľúče k tomu, aby človek aj v tej divadelnej práci pokročil. Máme tady tanec, který je pro všechny. My si myslíme, že je z Afriky, ale možná není. Jmenuje se krásně. Jsou to plameňáci. Pojďte si s náma dát plameňáci.